posledních letech jsou food festivaly u milovníků jídla stále populárnější. V Libereckém kraji se pravidelně konají ve většině měst a každoročně je navštíví tisíce lidí. V Lomnici nad Popelkou ale měla tato akce letos svoji premiéru. Podobná akce se tady zatím nekonala. Máme tradici ve slavnostech vína, máme tady střední školu, která se věnuje gastronomii, máme tady nový pivovar, takže jsme se s nimi všichni dali dohromady. Lidé tady mohou ochutnat z každého oboru gastronomie něco. Věřím, že si každý přijde na své. Na organizaci festivalu se kromě města podílelo i Lomnické kulturní a informační středisko, střední škola a místní pivovar. Prvního ročníku Lomnického food festivalu se zúčastnili 20 vystavovatelů. Byli mezi nimi i žáci střední školy v Lomnici nad Popelkou. Máme tady hlavně žáky druhých ročníků, propagujeme tradiční českou kuchyni. Máme tady stánek cukrářských výrobků a stánek kuchařských výrobků. Řada netradičních pochutin zaujala i samotné návštěvníky akce. Je tady spoustu věcí, fakt zajímavých, výborný, třeba integrovaná střední škola Lomnice. Tam mě jako chutnaly ty jejich zákusky. Zaujala mě ta zmrzlina, ale pro vnučku. Na Lomnický food festival jsem přišel hlavně kvůli vínu. Teď je vlastně období burčáku, takže zkouším degustu. Součástí programu pak byly například i gastronomické přednášky. Jednu z nich odprezentovala i žákyně druhého ročníku už zmíněné střední školy. Máme totiž ve druhém ročníku v cukrářích žákyni, která je Tchajka. Už 7 let žije v České republice, učí se u nás ve škole cukrářem. Lidé tak měli možnost se dozvědět například zajímavosti o tradičním tajském jídle nebo o přípravě kávy. Hana Klaciková, televize RTM+.